9 proher a 7 výher a v profesionální bilanci má 0 výher a 5 proher. To není žádná lákavá nebo nějaká skvělá vizitka, na druhou stranu jsem neviděl, abych se přiznal jeho soupeře, takže je dost možný, že nastupoval s těžkými soupeři, že se asi si zápasy nevybírá. Uvidíme, čím nás překvapí. Každopádně co zápas, tu zkušenost, tak je to vyhrá nebo prohrá, takže já bych to rozhodně nepodceňoval. Zajímavost o Tomášovi je, že to je učitel na základní škole v Mladé Boleslavi. Myslím, že se u nich na základce nevyplácí vyrušovat. To asi ne. Teď už si pojďme představit Pepu. Dalšího zápasníka, je to Pepa Pepino Vít. Z dílny Aprika, ortodoxní postojář. Mě dobře známý kamarád, trénuju s ním, je to dobrý kluk, musím říct. Já ho znám, ono je důležitý k tomu MMA, kdy zatím má jenom jeden zápas, jednu výhru, podotknout, že v Muay Thai Javka 1 již má 26 zápasů a z toho 16 výher, 9 proher, 1 remízu, takže je to sakra zkušený borec a i svoji přípravu částečně absolvovali u nás v pražském Penta Gymu, zároveň v pražském Primát Gymu pod vedením Marka Lončáka a Pavla Bechtolda a Pepi Krále. A já musím říct, že na tréninku předváděl velmi dobrý výkony. Je to opravdu kluk, který je šikovný, je to sportovec, takže já mu budu držet palce, ale hlavně budu držet palce, aby kluci předvedli hezký zápas. To je v podstatě to, proč jsme tady. Je to tvrdák, má obrácený gard a MMA má jeden zápas, který paradoxně ukončil jako postojář na Rhythmic Choke. Což se jen tak nevidí. A máme ho v kleci. Jsem mu rozářil očička. Pepa slyšel, že mu je 23 let a zářil jako slunce. To je rozkvět. Já jsem osobně velmi zvědavý na tenhle zápas, protože Pepik, jak říkám, je velmi tvrdý kluk, dobrý postojář, má obrácený gard a těžiště proklatě nízko. Takže jsem na to zvědavý, jak ho učitel přepere. U nás z mých zkušeností ten tajský box není úplně ideální background pro MMA, někdy když se ty zápasníci dostanou pod tlak, tak krásný vysoký kop a teď musí stávat, ale ty záda nenabít úplně ideálně. Tam je to velice pěkně chycený. Má to chycený dobře. Obarváčky a chycený pod bradou, to bude těžký. Z tohohle bude těžký se dostat. Musí dostat bradu ven a začít se otáčet a je to pryč. Sakra. Je to pryč, ukázalo se. Wow, že učitel z Mladé Boleslavy velmi pěkně. Má co ukazovat. Ukázalo se opět to, že MMA je prostě komplexní sport, který nestačí se být dobrý v postoji, nestačí se umět prát. A bylo vidět, že prostě to, co jsem mě to přerušil, ten zápas, tu myšlenku o tom, že to Muay Thai je někdy problém, že když se zápasník dostane pod tlak, tak se zabalí do pevního dvojáku a zapomene na tu možnost těch takedownů a na tu další práci. Přesně tak, dá váhu na zadní nohu a jakmile se postaví, tak bohužel tam už tam ho sebere a je to špatně.
Takže Pepino, který je sice dvojnásobný mistr České republiky v K1, prohrává v prvním kole na Rýmečou.